Čau, já jsem Slávek a vítejte na dalším autorském čtení z knihy Stopařů v průvodce Zeměkoulí. Dneska nahrávám ze studia v Dlouhý, kde můžete například vidět i kvízy z Dlouhý, které jsou každý úterý a čtvrtek. A dneska tady budeme natáčet festival, který se jmenuje Zažij Nový Zéland, a proto jsem si vybral dneska příběh z Nového Zélandu. A dále bych chtěl poděkovat videu, který běží za mnou a i krz mě, a to je od Pepy Mandince, který na Zélandu strávil poměrně dlouhou dobu a fotil takhle perfektně. Takže nejsou to moje fotky, já fotit moc neumím. Vrhneme se na příběh, na konci se podíváme ještě na nějaké fotky, a teda neprofesionální, a zatím si užijte video za mnou. Takže Nový Zéland, Bluff 2014. Stopoval jsem na úplném jihu jižního ostrova, abych se dostal na místo, kde bývají občas vidět tučňáci. Když jsem tam dorazil, řekli mi, že jeden tučňák se ukázal zrovna před půl hodinou a není pravděpodobné, že by se do večera objevil ještě nějaký další. Pokračoval jsem tedy dál, aniž bych spatřil alespoň jednoho. V téhle nepříliš prozkoumané a neobydlené části Nového Zélandu jsem stopoval tím způsobem, že jsem lezil na rozehřáté silnici s rukama za hlavou a čekal, až něco pojede. Jednou za hodinu se v dálce ozvalo auto, já vyskočil, oprášil se a snažil jsem se ho stopnout. Když nezastavilo, pokračoval jsem v ležení. Za soumraku mi zastavil borec s velkým autem. A ať prý s ním jedu lovit jeleny. Cestou mi ukázal, kudy občas jeleni chodí, vyprávěl mi o farmě, kde jeleny chová, a popisoval, jak jeleny střílí. Byl to takový Buba z Buba a Gump, akorát do krevet dělal do jelenu. Vyprávěl, dokud jsme nedojeli k lesu. Vystoupili jsme z auta, byla už tma, a vytáhl z kufru obrovskou flintu. Ukázal mi, kudy mám jít, a to už jsem vybuchnul smíchy. Hele, dochází ti, jak to vypadá? Nabereš stopaře, jezdíš s ním až do setmění, odvezeš ho do lesa, kde široko daleko není ani noha, a pak vytáhneš zbraň? On se zamyslel, podíval se na pušku ve své ruce a začal se smát se mnou. Tak, to byla jenom taková rychlovka, jako vždycky. A ta situace jako taková byla extrémně vtipná, protože on celou dobu povídal o tom, jak prostě střílí, jak střílí jeleny, a teďka jsme vylezli, byla tma, že jo, a teďka vylezeš a on vyndá, a ta zbraň byla prostě obrovská, to byla taková, prostě takhle vyndal snad samopal, nebo co to bylo. A teďka si jak to držel, tak říkal, tak můžeš jít, čau. A já jsem mu říkal, že tady někde budu kempovat, takže ta situace byla extrémně vtipná. No a my se teda jdeme podívat na nějaký fotky. Tady to je úplný jih Jižního Zélandu, právě městečko Bluff. Další je to místo, kde se právě vyskytují občas ty tučňáci, a oni tam jsou fakt málo kdy. Jakože se stane, že třeba celý den nepřijdou, někdy se stane, že jich je tam víc, někdy, že jenom jeden. Takže proto, co jsem se tam bavil s těma lidma, co to tam znají, tak říkali, hele, dneska už to nemá cenu. Stejně většinou chodí jenom ráno. A proto jsem pokračoval dál. A tady jsem potom šel kempovat. Já nemám fotku toho, jak na mě vytáhl tu zbraň, protože na takové věci většinou nepřemýšlíš, že jo? A takže potom jsem šel jenom kempovat takhle někde na kraji a šel jsem spát. Tak, tady je ještě takový vtípek nakonec. Každopádně dejte like, budu rád, když budete sdílet, nebo se podívejte na slavekkral.cz/čtení, kde budou další věci okolo tady toho příběhu, nebo i čtení, který jsem dělal doteďka. Najdete tam samozřejmě i knížku, a pokud budete hodně lajkovat, tak vám pustím ještě Huskyho, a já vám ho pustím dopředu. Mějte se a za týden čau. Čau.